Dámy a pánové, přátelé, vítám vás u dalšího dílu ze hry Dying Light 2 Stay Human. Dneska... hej, ne! Ty kokos! Tak seš... jutrnica? To je kokos! To je kokos, dámy a pánové, to nám to teda začíná velice dobře, velice dobře. Vydáváme se do hotelu Tango, kde máme objevit důkazy proti Barneymu. No, takže toto úplně nebylo podle mých představ, ani podle mého plánu. Tak ještě jednou. Jo, paráda. Stačí, když na ten mezerín kliknu jednou. Fajn. Příště už budu vědět. Příště už opravdu budu vědět. Tak, tady to sjedem dolů a juknem na to. Co ty tady? No, parádní sekačka. Fajn. A víte co? Když už ji rovnou máme, tady tuhle tu mršku, je dobré si ji vylepšit. Výroba. Tak. Ne. Inventář. Tak, to je ono. No, účinnost 33? To je paráda. To vypadá velice dobře. Takže, rovnou se na ní podíváme. Akorát já u ní nemůžu nic upgradeovat. Aha. To můžu akorát u starožitného kladiva. No to je paráda, fakt. Díky moc vývojáři, cením si vaší podpory. Ale to starožitné kladivo nevypadá úplně špatně. A víte co? Podíváme se na něj. Podíváme se na úpravu. A rovnou si ji tam dáme. A je to. Paráda. Takže starožitné kladivo. Semka si můžeme dát ten náš sekáček. A toto asi bude takhle stačit bohatě. Jo, já bych řekl, že s tímhletím nemám problém. Tak jo, necháme si zatím tady tohleto, protože je to velice účinná zbraň. A pak se podíváme na to kladivo. Jinak, když se podíváme... jak pak vypadá... no jo, už tady máme tu elektřinku, přesně tak. Tak jo, takže to je ono. Já si tady pozbírám houbičky, jako správný feťák. A jdeme teda konečně znovu. Už doufám za tím hlavním úkolem. Dobrý den, pánové a dámy, samozřejmě. Dobrý den. Mě si vůbec nevšímejte, já jsem tady jenom tak trochu navíc. Je výborně, jdeme správným směrem. Ty kokos, co pak to tady máme? Tak fajn, tak pojď. Ne. Tak to se trošku nepovedlo. Au. Co to bylo? Prosím. A to mělo jako znamenat co teďka přesně? To jsem vůbec nepobral. A absolutně nevím, on po mně hodil molotov, ten týpek? A to mě takhle zabilo? To snad ne. No tak já už se asi do těchto konfliktů pouštět nebudu. Raději. Přece jenom jistota je jistota. Aiden, I saw Sophie and her men near the water tower. So the place should be empty now. But I don't know when they'll be back. Dobře, díky za informace, jako ne. Uvidíme, co se s tím bude dát dělat. Hop. Takže až nahoru, jo? Dobrá tedy. Tak kudy to vezmeme? Tady asi těžko. Tady máme autíčko. Tak kdybychom to vzali přes střechu. A to těžko, tady jsou osnatý dráty. Tak to je na prd. Tak to vezmeme asi přes budovu, no. Nic jiného nám asi nezbývá. Škoda. A je, zase odemykání. No. Je to tam, dobré. Ach jo. To jsou vždycky nervy. Aby mě ten klíček, teda klíček, ten pak klíč vydržel. Vsaďme se. Já se s vámi vsadím, diváci, jak dlouho mi ten pak klíč vydrží. Halus by bylo,
kdyby mě vydržel celou sérii. Kdybych ani za celou dobu nemusel jednou dovyrábět další paklíč, tyjo. To bych byl hodně, hodně nasklenej borec, což si myslím, že se nestane, ale můžete si schválně tipnout, jak dlouho mi ten jeden paklíč vydrží, no. Tak, co tady máme? Inhibitor bohužel už ne, ale lékárnička se vždycky hodí. Výborně. Otevřeno. Co tady máme zajímavého? Gangréna. Ojojoj, ale ta je dobrá. Ta je dobrá. Moment. To já za něco vyhodím. To já za něco vyhodím, třeba za lopatu. Samozřejmě, za co jiného. Kladivo. Si tam chci dát zpátky, prosím, pěkně. Děkuju. Tak, paráda. Nějaké důkazy? That ain't no proof. Škoda. Ale tady něco bude. Ojojoj, chlape. Tak to je nenápadné, opravdu velice nenápadné takhle si dát za zeď kus dřeva. Uvidíme co... Ale co pak to tady je? Oh, to je to tetování. To je to vyřízlé tetování. No do pytle. Hochu. A mám tě. Here's something. Wait, what the hell? Oh, fuck! That's human skin. To jsi všiml brzo, hochu. I found the tattoo they cut out of Lucas. Damn freaks. What? Yeah. Oh, I'm gonna throw up. Get the hell out of there. We tell Aitor and. Why are you going through my sister's stuff? Didn't know they were hiring pilgrims as housekeepers in this hole. Are you shedding skin, Barney? What the fuck is? We didn't. A little piece of Lucas to remember him by, you sicko. Fuck you. Nice try, but that ain't mine. I'll kill you, you son of a bitch. Tak ho to spodělal teďka. Was your friend now, Pilgrim? To jsi neměl dělat. Take that, Pilgrim. Die. Tak pojď. Tyjo, to je slabé, to je slabý. Slabota. Ne, houbičky jsem nechtěl. Houbičky jsem nechtěl. Chtěl jsem se vyhýlovat normálně. Ty kokos, dobře. Dobře, teda to jsem nečekal, že mě Barney zabije. Do háje, tak to ne. Tak to ne, to si dáme znovu. A teď už vím. Tyjo, je nějaký rychlej, co to je? Tak pojď. Líbí se ti to? Aha, to jsem nemohl vykrýt, jo? To je blbý. Ale dobrý, aspoň jsme ho zvládli. Jsem nevěděl, že to byla ta těžká rána. Stop it! What's going on here, for fuck's sake? Are you nuts? He's setting us up. This fucking pilgrim is framing us. What is he talking about, Aiden? I found the proof. Hidden among your things. Proof? Of what? You cut the tattoo from Commander Lucas's arm. After his death? Or when he was still alive? You're out of your mind. I didn't do it. Maybe you didn't. But your crazy brother? Barney's not a psycho. We have nothing to do with Lucas's death. I'm going to Aider. I've got the proof he's looking for. Aiden, it's not us. Nobody at the bazaar will believe you. Then where did this piece of skin come from, Sophie? Could have been planted to set us up. Ever think of that? Who would do that? And why? To distract everyone from the real killer. Who gained the most from killing Lucas? Who had the most to gain? If it was that easy for you to get in here, then someone else could have come in here before you and planted that. Doesn't matter. This is between you and Aider now. Wait! Please. Aider doesn't care about the truth. He doesn't care about finding the real killer. He's only looking for a reason to raid the bazaar. It's not my war, Sophie. No. But you'll have blood on your hands. Blood of innocence. Someone is setting us up. Someone clever.
We're not sadists who would skin Lucas, Aiden. And you know it. But I know that you want to get rid of the PKs. Yes. And we will get rid of them. But not like psychos and assassins, Aiden. Believe me, this is a setup. I'll help you get to the center. I promise. How? By getting rid of the biggest problem of this land. The PKs. That seems dangerous. We've been preparing for this for a long time. I'll tell you everything when I'm ready. Stay close to your radio, Aiden. Time to make some changes around here. Oh no, takže oni tady normálně kujou pikle proti strážcům míru. To je dost blbý, takhle si s nepřátelím Aitora jako. No do pytle, kdo by tohle kdo řekl? Hele, mese, máme tady opět další. Dobře, fajn. Je tady ještě něco zajímavého, prosím, pěkně. Asi ne, škoda. A já se těšu, že tady ještě něco najdu a ono prd. Co máme dál, teďka mě zajímá. Když se podíváme na deník. Vodárenská věž, příběhový úkol. Počkej na Sofíno zavolání. A to jako bude kdy, prosím pěkně. To by mě fakt zajímalo, kdy mi jako hodlá ta holčina zavolat. A možná se to brzo dozvíme. Možná se to třeba dozvíme ještě teďka v tomhle díle, že jo? Kdo ví? Kdo ví? Tam mám značku, proč ne, to vůbec nevím, proč jsem si tam ten orientační bod dal. Asi nechtěně. Tak já ho zase zpátky dám pryč. Tak. No a teďka, co my tady můžeme dělat? Evakuační konvoj. Zdroj kořisti. Nice. Vzácné zboží. Pozbírej cennosti. Takže bychom se tam podívali. A tak jo. Juknem na to, je to jenom nějakých 100 metrů. Tyjo, toto je skvělý. Wow. Wow, to se mně líbí. Tak nakonec ten upgrade nebyl úplně špatný pro ty přeživší. Protože ty výmoženosti jsou celkem fajnové. Ale ty pasti mě prostě lákají mnohem víc. Nemůžu si pomoct. Nemůžu si pomoct. Prostě přijdou mě o něco lepší. Nádhera. Tak, co teď? Co teď, pánové? Tak pro vás tady budu mít něco speciálního. Výroba Molotov. Ty jsi nějaký rychlý parchant. To je ono. Tyjo, to je rychlá zbraň, velice rychlá. A kvalitní. No paráda. No. Tyjo, to je masakr toto. To se mně líbí. To se mně líbí. Kde je ten maskáč? Tady si. Prosím. To jako bylo co tady toto? Tak teď jsem akorát přilákal další pány na holení. A je. No je jich tady dost. Co to bylo? Já potřebuji lepší zbraň. Ale okamžitě. To je ono. To je ono. Tak pojďte. Tak pojďte. To je ono. Tak, já to rychle vyzbírám a jdem se podívat na ten konvoj. Toto mi dej, to si vezmu hned. Aiden, this is Sophie.
You ready to get me to the center? I'll tell you everything when you get here. Hurry up. Tak tady už nás někdo zavolal, paráda. Ale já potřebuji teďka nejdřív tohle. A? Ještě jednou? Ještě pojď? Yes! Je to tam. Tyjo, jeden šperhák, jeden paklíč a podívejte, jak jsem dobrý. Oh yeah. Tak to má vypadat, baby. Co ty tady? Padej. Je to tam. Nádhera. Dej to sem. Je to všechno? Co to bylo? Co tohle zase mělo znamenat? Ježiši. To město je teda hodně živý, když to takhle bouchá všechno. Zajímavé. A je. Pánové, běžte pryč. Běžte do háje. Já vás nechci. Nechci vás. A co ty tady? Padej. Nikdo tě nemá rád. Nikdo. Tak. Pojď mi. Je to tam. Oh yeah. Boty. A stabilní boty. A to je jako všechno, co jsem jako za to získal, jo? To si děláš ze mě legraci. To je jako veškerý konvoj, jo? Tyjo, já se můžu vyléčit. Lol. Tak to je paráda. Pojď, dej mi ještě. Dej mi ještě. Doplňování? Nechci doplňování, já chci ještě vyléčit. To mi neříkej, že tohle už je opravdu všechno. A co je toto? Jo, tady je ještě, výborně. No já teda nevím jak vy, ale mě to teda nic moc jako nedoplňuje. Nebo aspoň si nevšímám toho, že by mě to něco doplňovalo. What the fuck? Já jsem z toho takový jakýsi zmatený. No a ten evakuační konvoj je teda asi hotovej, ne? No vypadá to tak. Už nic jiného tady nevidím. Tak se jdeme podívat teda za Sofií. Ono už je 7, skoro. Tak to abych si pospíšil. A těch 200 metrů ještě dáme s přehledem. Toho se teda nebojím. Tyjo, jen tak tak? Jen tak tak. Jo, parkour zvýšený. Paráda. Trošku mě štve, že to parkour je tam s U a není to O. Parkour. Já jsem vždycky byl zvyklý na tuhle psanou formu, ale tak. Ono je to asi jedno. Řeším úplný hovadiny. This is madness, Sophie. The peacekeepers have more weapons. Men. They will crush us like worms. Ator may have more men, but we have the home field advantage. Home field advantage? You're crazy. I forbid it. While I lead the bazaar, no one will attack the peacekeepers. You no longer lead the bazaar. What? You're no leader, Carl. Never were. We lost people because of you. Crystals. You almost got yourself killed. My mother wanted a free bazaar, not slaves serving the peacekeepers. I want to restore peace here. You can help me with this? Or leave. Roger, Humphrey, arrest them. What are you doing? They want to betray the bazaar. Roger! You have no power anymore, Carl. You want to be like your mother? You'll have blood on your hands, Sophie. A lot of blood. Carl is right. We don't stand a chance in open battle. Sophie? What the? Therefore, we're gonna weaken them first. What do you mean? We'll cut off their main source of electricity. Without UV lamps, Ador can't defend his base. They will be driven from the metro tunnels and cut off from the armory. How does all this get me to the central loop? Once Ador is weakened, he will retreat for reinforcements. Then you can make it to the central loop, Aiden. But first, we have to blow up the windmill. And fast, before Ador gets wind of what we're planning. Barney, gather our people. Be ready. Roger and Humphrey, go to the armory, provide weapons to anyone capable of fighting. And you, Aiden, go to Alberto and Vincenzo. They'll walk you through the plan. Okay.
Community and freedom, Aiden. Together we will win. Tak tohle bude velký. Ale až v příštím díle, dáme pánové. Do té doby se s vámi loučím a zase někdy příště. Ahoj.